Sebastian Petty z Ozem Norma, 3-litrový sportovní prototyp, samozřejmě francouzské výroby. Je to velká hvězda, která k nám přijela trošku neočekávaně, ale Sebastian Petty v průběhu roku se rozhodl startovat ve FIA Cupu mimo mistrovství Evropy, které také tu a tam jezdí. A samozřejmě domácí francouzský šampion, je to velice všestranný a profesionální jezdec. A určitě bude patřit... Thank you.